Galerie AWU byla vždycky velkým tématem a během mého rektorského období za těch 8 let se to několikrát řešilo v rámci akademické obce. Tématem bylo, jak galerii vést, jestli ji mít přímo v budově, anebo jak ji dostat mimo budovu. My vlastně s vedením od jistého času prosazujeme to, najít adekvátní prostor mimo hlavní budovu nebo mimo tělo akademie. A tento rok v souběhu několika událostí i náhlá nabídka tohoto prostoru, který se uvolnil, jsme velmi rychle potom všem rozhodli jít do experimentu, jednoročního experimentu a přenést galerii AWU do prostoru na Žižkov. Tak galerie se nachází na Žižkově. Zde je velmi vybudovaný galerijní klastr. My s ostatními galeriemi jsme v kontaktu a chceme veškeré naše vernisáže a akce právě dát dohromady s těmihle ostatními galeriemi. Chceme se zapojit do akce Sumo Prague a akce Neighborhood Boogie Woogie. Já mám velkou radost, že se něco takového podařilo. Já jsem leta se snažila o to, aby se Galerie Akademie výtvarných umění dostala ven ze své hlavní budovy a byla více na očích veřejnosti a zapojila se do toho pražského výstavního galerijního provozu. A to se v letošním roce podařilo. Tématem našeho experimentálního programu bude téma alumny. My se v poslední době hodně věnujeme našim absolventkám, absolventům. Zakládáme klub AWU alumny a i tímto experimentálním výstavním programem bychom chtěli dát našim absolventkám a absolventům prostor. Takže v každé té výstavě vlastně někdo z nich bude zastoupen.